Ahojky, tady je Eva a já vás zdravím u mého dalšího videa a dneska to je Sliterio. Asi jste si hned všimli. Pojmenujeme se Eva.cz. Skin máme, doufám, jo, a dáme si jiný. Dáme si tu ten. Tak, jdeme na to. Snad nám to teda půjde, no. Už dlouho jsem se chtěla rozhodovat, jestli natočím Nova Agar, jakože další díl, anebo Sliterio. Rozhodla jsem se Sliterio. Jestli se vám tu ta série, která aspoň tu ten díl bude líbit, tak z toho můžeme udělat i sérii. A nevysvětlila jsem vůbec, co to je Sliterio a jak se to všechno tam běží, co v tom všechno běží. Nevysvětlila jsem z důvodu toho, že moc vysvětlovat neumím. Ale asi jste se koukali na dost youtuberů, kteří to točili. Jsem hloupá. Omlouvám se za reklamy. Ale já neovlivním. Už u několika lidí jste to možná viděli. Možná jo, možná ne, protože se asi díváte na lepší youtubery než jsem já a mě necháte jen tak v krajíčku. Jo. Sakra. Promiňte, že jsem tak hackla, ale znělo toho divně. Ale já jsem se úplně jakože lekla. Možná na konci videa si možná všimnete to outro, to The End, neboli The End, záleží jak to říkáte. A to jsem tam dala jako outro, aby to bylo lepší ty videa a tak. Pardon, jsem se trošku rozkrášlila. Dobrý. Nesmíš tam nabourat. Jo. Ke mně. Ale on si mě asi odklíčil, co? Ne, odklíčil. Ne, tu ten si nás obklíčuje a já nabourala. Já jsem takový blbec. Víte, já se budu postupně koukat. Jak dlouho natáčíme? Natáčíme 3 minuty. Takže. Doufám, že se vám teda video bude líbit, protože já bych chtěla z toho udělat sérii jako z Agaru. A tady máme kousek. Nabourala jsem. Typická Eva. Já si zkusím dát jiný skin. Když takový obyčejný. O, třeba ten je pěkný. Můžete do komentářů taky napsat, jestli mi jde líp to Agario nebo Sliterio. Pak můžu teda mluvit, že jestli mi jde Sliterio líp než Agario. Já už nemůžu mluvit ani.
Pro boha, kdo to kdy viděl? 5 minut. Tenhle ten díl bude trošku kratší než třeba z Agaru. To nevím. Ne! Grosso. No tak já se tady počkám, až to přestane bavit. Jsi trápnej. Už mě to celkem přestává bavit, když pořád takhle umírám. No tak jako jak jsem říkala, bude to krátký video, takže já se s váma loučím. Nezapomeňte dát like, odběr, kdo mě ještě nemá. Nějaký ten koment, jestli se mi daří Sliterio líp než Agario. Čau.